8x SATA konektor. Nálepky na SATA konektory pro označení pevných disků. Krátký slimůstek. 3-way slimůstek. Chladič na desku. Bluetooth modul. Firewall a SATA bracket. Měřící sondy. Zadní štít, velice povedený. QV konektory. ROG Connect USB kabel. DVD k desce společně s nálepkou. Plastové stahovací pásky. Obsáhlý a pěkný manuál. A velká Republic of Gamers nálepka.